Jsem na stadionu. Jsem v brance. Jsem na palubovce pod košem. Čekám u cílové pásky. Vidím vše z ptačí perspektivy, ale i v těch nejjemnějších detailech. Důležité momenty si vybavuji znovu a znovu. Neunikne mi žádná akce, ale když se to stane, vracím se v čase zpět. Zní to neuvěřitelně, ale my se opravdu můžeme vrátit do minulosti. Zrychluji tvůj tep, když se jde do finiše, když se objeví matchball. Dávám ti radost, když padne gól. Zažíváš se mnou prohry, ale když se daří, ten pocit vítězství je vším. Jsem tady pro tebe. Jsem tvůj pohled na sport. Jsem O2 TV Sport.